Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Jo, chladiči sa. Chladiči zakrúti skrutku a už je to. Dosypal tam vodu, nie? Tak a je nie. To. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár mat. Vážně. Moc krát vám děkuji, mladíku. Čo? To nic. A čo za to? Já chci něco za to. Svině. Já chci auto. Budu mít lepší. Už se nemůžu dočkat, jak to napálí někam. O, bacha, nenapálilo. No. Ej, už bol búračka. Sa nedá takto pracovať. Prejdeme k Joeyovi. Chcel som to udelať rýchlej, ale tu na začiatku to ešte treba tak pomalšie rozbiehať sa. Tu by mal vydať aj Playboyk, či to niekedy inokedy asi. No. Neviem, nezbieram to nejako. Ani sa nesnažím o to. Keď to náhodou objavím, tak to soberiem, ale inak. Promiňte, pani, nevíte, kde tady byli Joey Barbaro? Ja viem, kde býva Magor. Nepýtaj sa, keď vieš. Tu nevhod? Vôbec ne. Tu nevhod? Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Oh, fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání, to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Tak jdem. No tohle všechno jsi vydělal za 3 roky. Playboy. Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Jo. Tak prostě ne. Musíš znát správný lidi. A ty jsi v pohodě, jo. Protože znáš mě. Tady bylo, ale nevím se o tom teraz vrtač. Cambridge. Mě nezávědělo. Exit. A zrazu je predo mnou. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? Ne. Hej, myslíš, že bych to, mohl... Řídit vy to? Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. To je to kurva za krám. Co je to kurva za krám? To je, ale to je... Necháš mě řídit nebo ne? Jo. Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. Neboj, opravím ho. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Radiko, vypněme, někdo tu zbytečně. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně.
Hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout pokutu od fízlu. Jakou pokutu? Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? Ještě jsem ti nerozbil. Tu mašinku. Víš, nedělal jsi sprdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Jo, ne. Jeffersonka. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl bys si u Giuseppeho koupit. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráj pro zloděje. Řekni si, co chce. Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze. Jasně, pane, naprosto. To je obraz. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš, co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Já chci do armády. Taky budeme potřebovat páčila. To jo, a hádej, kdo zaplatí. Prčic. Molotovy nemáš? No prčic, ty jsi super obchodňák. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si ten nazad. Chápu. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Skopu to a bude. A jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Snadný, jo. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Dokytal si. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si sám. Rozbijím okýnka. Tak teď máš šanci. Není škoda rozbitý okýnko, lebo jdu do servisu s ňou aj tak. Zřejmě kradené vozidlo a Fizel len vyšel z pozadu. Šlápni na to! Teraz ho dám. Rozumím. Vypněte probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim strach. No prostě, kotol. Dobré, toto má nezajímá vantet. Potvrzuju. Jaký pitomec tady zautočil na poldu? Rozumím. Policista zasažen! Zastřelte to svý! Vypadá to, že jsme ho setřásli. Rozumím. Se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytujou tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Znám retardak. Tady, zaparkuj před branou do garáže. Hej. Jak můžu pomoct? Změnit značky. Ale do prčic. Nový značky? Žádný problém. Fail. Opravit auto. Změnit drávky. Hele, potřebuješ nový kola? Pěkné, tak si vyber, kámo. Základný tuning. Vyber si barvu, jakou chceš. Jo. Dobré, už to je. Díky. Thank you. Dobré, teraz jdeme k Bruskymu. Lak. Fajn, teď tě představíme Majku Bruskymu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Nemůžeš to minout. Můžem. Hej, kde byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap autobus. A jo, Tony. A jo, to Tommy. Synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti. Albo, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnem. Ženský z něj byli úplně hotoví. Ale, snad nežálíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Dobré. Třeba tohle.
Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Ale a přes 20 centiáků. Ale no ta. Zkrátka. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. Jo. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a tak si nestih. Hele, jako to jsem četky nesel. Zdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně, a čert ví, jestli z tohoto svinstva vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrt černý hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle, jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Dobré, zabereme tohle. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jo. Jeď do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Rozrážení. Fajn, vyjeď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Prčic. Driftuj, moc ještě drifte. Oj. Jde na potonový šunt, pomalý. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Dělám si prdel. Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jich. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Prdala.